Víš to jsou kamarádi na hovno. Natáčím. Jak ty natáčíš? Já natáčím. Jak ty natáčíš? A kdybyste třeba něco si říkali, jo? Nějak On natáče. třeba něco naplánovali. Tam jela taková držka jakási, vole, senilní, to jsi neviděl. Já? No. A myslíš, že... Ale já doufám, že... Myslíš, že jsi viděla? Nevím, no. Pane Protivánek mladší, držte hubu, vole. A nic se vám nestane, vole. Máte to krásně čistý, ty vaše jebky, vole. Luboši, vole, jdi si haloši. Lubošovi techny tak šli jak rachem. Tak já nebudu. Tak naplánovali jste trasu někdo už? Kdybyste tady seděl, tam ještě stojí u druhého stojí, si tu dělat. Toto je právě ta pravá moštělka, ne? Ja, teď je ta pravá, tady ta pana Protivánka, no a dělejte se, jak má krásně zajebanou. Ty vole, mě neteče vonáci. Peťo, řekni nám něco. Hovno. Řekni nám něco pěkného ještě. 2 hovna. Tak 2 hovna. Přestávka na cigáro. Úsměv, točím. Marmeláda. Já budu kupovat kabelu za 10 000. Já ti to ukážu, až přijedem, tak to stáhneme na CDčko a uvidíš. Jde Olinový, vole, za cigarety bude chodit. Já vás, hoši, budu teďka, fakt jsem se dal dost do sebe, že... Tak fakt to můžu schovat ty prachy. Že budu točit, protože... Tady David, nová, špinavá. No ano, to Ruda bude zas nadávat. A důležité je, že se David směje, že Davide? Koukni, ať seš tam. Dobrý je to? Dobrý je za 3. Výborný. Tady je jeho bratr, ten to má ještě víc zamrdaný, zašpiněný, musíme být slušní, když se to bude dávat do éteru. No, když jdu do sebe, tak musíme být slušní. Tačka, ano, jsou ostříhané. Tačka s pupkáčem, vlastně ze želvo. No. To je pan Malý, on si odskočil akorát. Tady TGB taky takový čistěnky, navoněný. No já. Tak dobrá, no, tak to zase chvíli přerušíme a pojedeme dál. A teďka uvidíme prudký kopec. Petr jede dolů. Petr jede dolů. Další kluci jedou. Kluci, jedem, kopeček vás čeká. Ještě David se chystá. Já vytahuju šulina. No, tak jako ukáž, co to vytahuješ. Láďo, to se dělá v lese. Tak, kluci jdou na to. Prudkej kopec, hodně prudkej kopec. Teď uvidíme, kdo ho dá. Podívejte se, jak brzdijou dolů. Hej, brzdijou, no, dobrý je to. Petr jde navrh, je blázen. Ne, čeká na ně, dobrý. Podívejte se na ten kopec. Tam David. To je kopec, který se nedá vyjít pěšky. Počkej, ale jedničko, to nemáte šanci vyjet. Na dvojku. Brzdí, kola mu stojou, no. Ne, tak když tam dáš to ADCčko, tak to pěkně přibržuje. Kluci už se důle chystají, hrozný kopec. Nezavazíme, oni to vyhoupnou, tady má. Já jsem tam dal jedničku a nedole jsem do půlky. Na dvojku a právě. Tak a teď se budeme dívat, jak to budou kluci marastit nahoru. Já jsem říkal, dej jsem se zastavit, jak jsem viděl ten dál, říkám, tak se nahačku. Tak, první bude Péťa, tačka Péťa, první. Tak, tačka Pečka už jede. Světla vidíme dole. Tačka Pečka. To jo. Nemá co natáčet, když nic nejde. No tak jako nechci to přerušit, víš, ať se to točí. Jaká mrtka. Není to polary, no. Teď se prosím můžeme. Kdo to je, Petřín? Peťář.
Peťa, jak jsi zapadl? Kolik jede teda? 3 jsou dole, 3. No ale nejedou, svítijou, ale nejedou. A už jede. První TGB, pozor. Kluci, pozor, máme tady prvního. Doufám, že to vyjede. David to veme jinudy má. Za ním David, Dravec. No. Za ním Dravec, David. No jo, podívejte se na ně na kluky. No jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo. Kde máme Peťu? Kde máme Peťu? Peťu nevidíme nikde. Co ten tam? Kde on jel? Kde byl? Peťa asi jel... Peťa jel na pivo... Ne, Peťa už jede. Peťa už jede a i ze světla má, aby jsme ho poznali. Máš to, mám tě, Davide, mám tě. A jede na malou, ne? Pozor, jede tačka, pozor. Pozor, tačka. Pozor, to je Dravec. Máš to, jo? Mám to, všechno mám. Kluci zůstali nějak zaseklí v díře, v rokle. No já. To je Drťa, ten... Drťa zůstal na kládách. Laďa s tím zadkem projede víc, že? Laďa, já ti říkám, Laďa, že teďka se nemůže hnout, my stále na zelený. Záchranný práce, Péťa tačka, vole, ten vždycky dá záchranný práce. Mám piča. Dobrý. Piča. Mám to. Ale jsi na druhé straně. Řekni, mám to. Laďo, jsi na druhé straně, ale dobrý. Laďo se nestává. No. Tu bude vidět na té velké televizi, ten kotol, vole. Ještě z té dálky bude to. Bude. Ale vyjel na poprvé, ale vidíš? On má ještě vyšší rozbor, jak já na tím. No, říkal, že protože já tady vlastně to má to 8 kg, on ho dá do vozejka, tak se to nepočíše. Ale když ho dá do vozejka, tak tam nevleze. Laďa nemá předek a jede. Ale on bude bez předku a bude to. A bez převodovky. Laďo! Musí jet. No, to je špatný, musí jet. No. Ale pěkně vyskočil. Laďo! On tě neslyší. Kurva po tím polu, to bylo dobrý, ale tam měli kurva z toho vratí, ale tam je takový ty vozí. No, to bylo boží. Ale vycházelo to tak do Kluci jak zápasí, jo. No, a i že jako třeba když zrychloval, že si to skáčel, vždycky to skočilo pěkně, že když se ti zadal, že to ještě skákal, Čtyřkolka na boku. Dobrá, už je na kolech skoro. Martinovi nic není. Je to dobrý. Peťo, mám to. Aj, Laďu. Ale viděl jste schod? Ramínko! Dobré, pěkně jsi to vyjel, tam dole. Já jsem měl strach, že půjdu na záda. To už musíš jet, no. Ne, to tam, dole myslím. Tam? Váňa kopej! No. To se zaznamená. No a i toho
Ten pád mám, vole. Já jsem měl tam, a to je na půlka. A tam někde. Mimo, to neví, jo? No. Jedď. To není sranda už. Dobrý. Vidíte to? Teď na brzdě. Dobrý? No, přidu. No. A co to? Taky to máš. Pojďte, dáme to hned dolů, tady ten zadek. To. Kamera mám, kamera do píče. Co, Martine, dobrý? Počkej. Vytáhne na vyvážku. No, jsi měl, jak neměl ubírat, to chtělo chlubit. Dobrý, no. Jasně, dobrý, no. To už neměl dát. A tak nevítáme to za leviáž. Jo. No, ne, to nechci. Já vytáhnu. Vytáhneš ho? Jo. Vyloženě si mi jdeš ty je. Asi pomalu a budete tak stát. Ne, musíš jet. Peťa, jdu pomalu, ale plynule. Jedď, pomalu. Plynule. Láďo, plynule. Láďo, najdeš, netraf to. Jo, pomaličku, netraf to, dojď. Dobrý, ne? Jo. Nemáš to. Jeď trochu. Ne, vole. Počkat, stůj! Hoši, Peťa, teď. Pozor! Víš, co to je? Hoši, to nedobré je. Pro diváka. Hoši, tak. Tato, mám to.